takže jsem celou cestu akorát blil. Budeme hledat fotky, znaky. Tady na letišti se to už hemží. Tamhle hoří nějaký pole. Tak jsem tady. Já vás zdravím z mého ubytování tady na letišti Most. Zatím je tady klid, za chvilku bude úvodní briefing. Já se tady zabydlím, jdu zjišťovat, jaký budeme mít úkoly. Tak tomuhle říkám pravá, nefalšovaná aeroklubácká učebna. Hezky po staru. A co se týče runway, jsou tady dvě runway levá a pravá, ať už 0,2 nebo z druhé strany 2,0 a okolo jsou opravdu široké stripy. Tady při úlohách dodržujte to, abyste se koukali ven, abyste čistě nekoukali tu úlohu jenom do mapy, protože primárně tady na severu podél hor, tak mají tam startovačky a mně se stalo, že jsem tady nalítával úlohy, že tam prostě jich byla hromada. Tak my máme hotovou přípravu pro první zadání tohoto závodu. Budeme hledat fotky, znaky. Tady na letišti se to už hemží, všichni jdou do vzduchu a my tamhle s juniorem jdeme taky. Nebudu vám lhát, už jsem zažil lepší lety. Dneska extrémně foukalo, házelo to jak blázen. No a já jsem po dlouhé době letěl jako navigátor, takže jsem neřídil. To se podepsalo na mém žaludku, takže jsem celou cestu akorát blil. Ale i to k tomu soutěžnímu lítání patří, je to velmi běžný, že se někomu udělá nevolno za letu. Jinak dobrý, jako našli jsme jeden znak, docela dost fotek, bylo to dobrý no. Po proletění koncového bodu trati jsme ještě letěli udělat kružnici, to je další disciplína, že vlastně nad nějakým bodem, dneska to bylo nad hradem, tak zase houká sirena. Se stanoví nějaký bod, okolo kterého máme udělat co nejpřesnější kružnici, to znamená, aby byl co nejmenší rozdíl největšího a nejmenšího poloměru. Jako vidíme, jak se nám to povedlo, hodně nám foukalo, to znamená, když se letí proti větru, musíme letět díl, naopak když se letí po větru, tak to musíme utáhnout dřív. Tam je to hlavně o pilotově, já mám pilota výbornýho, nemůžu si stěžovat. Dal jsem si pozdní snídani a teďka si asi půjdu natáhnout odpoledne, pokud počasí dovolí, tak nás čeká další navigační závod mistrovství České republiky tady v Mostě. Kdo to tady aspoň trošku znáte, tak víte, že tady je jezero Most. To jezero je asi 3 kilometry od našeho letiště, tak to bych samozřejmě nebyl já, abych sem nedoběhnul a nepřišel si zaplavat, že jo. Tamhle nahoře je potom ještě workoutový hřiště, o to asi po cestě zpátky taky zavadím. Je potřeba to kompenzovat. Jednak svírat knipl, ale taky ty tyče na tom workoutu. Takže ještě jednou zopakuju tu navigační úlohu, přibližná délka 100 km, dvě sady fotek, které zase budou docela složité. Můžou být falešné fotky, nebo je to dost pravděpodobný. Po nalezení fotky nebo znaku uděláte procedurální zatáčku a pokračujete 90 stupňů ve směru příletu vždy vpravo. Tím si nakreslíte další konstrukční křivku. Na této křivce budete zase vyhledávat fotku z těch písmen, případně otočný znak. Jde přistávat do deku.
Možná vás teď napadlo, že nám právě vysadil motor. Ale nebojte, nevysadil sám od sebe, ale vypnul ho pilot. Jednou z technických disciplín je přistávání na přesnost s vypnutým motorem. Nad letištěm se z nás stane větroň a poté pokračujeme standardně po okruhu na přistání. Pilot si samozřejmě musí neustále hlídat rychlost, aby jsme náhodou nespadli, a dále si také hlídá čas, protože se neboduje pouze poloha doteku, ale také doba doteku. Správně se musíme dotknout vždy v celou minutu. Máme toleranci 5 sekund a poté jdou body dolů. To znamená, pilot vše rozpočítá tak, abychom ideálně v celou sekundu se dotkli země. Aby toto pilot zvládnul, musí už být opravdu zkušený. Můj pilot Ivoš je skvělý a přistání mu vycházela krásně. Letadlo už šlo spát, teď ho ještě trošku opláchnem a zítra další etapa závodu. Dobré ráno, přátelé, tak dneska vám nestíhám nic natáčet. Máme tady další den a už máme za sebou další navigační etapu. Tentokrát se nám dařilo, řekl bych, o něco víc než včera. Tady v Mostě před chvilkou přistál tenhle Pilatus PC12. Tohle toto už není ultralight, tohle už bude vážit pár tun. Abyste si mohli takovýhle letadlo pořídit, tak potřebujete asi tak 100 milionů korun českých. Krásný letadýlko. Vlastně je to, dá se říct, soukromý tryskáč s tou výhodou, že dokáže přistávat na trávě a na relativně krátkých plochách. Tak jak je tady vysoký konec toho křídla, tak jsou vysoký naše letadla. Tady je to jenom křídlo. Dovnitř vás nevezmu, to by bylo trochu drzý ode mě. No, tak to už je trochu vyšší dívčí. My už jsme připraveni na vyčkávacím místě dráhy 02. Čeká nás další etapa MČR, další navigačka, tentokrát to bude konstrukce. Teprve za leto budeme zjišťovat, kudy poletíme podle toho, kde najdeme tyhle fotky, tam budeme zatáčet. Ještě před námi čeká jedno letadlo a jdeme na to. Tak my jsme právě proletěli koncový bod trati, vracíme se z konstrukční úlohy. Nestratili jsme se, našli jsme většinu fotek, našli jsme několik znaků. Budeme přistávat na letiště v Mostě. Tamhle hoří nějaký pole. Most India straight, final 02, right. Startovku jako takovou, tak vám pošlu do skupiny, respektive od 19.00 stejně jako na navigaci, řekli, že letadla budou připravený. A tak vám teď dále 25 minut. My už zase sedíme v letadle, jsme tady ve vyčkávacím vláčku letadel a půjdeme na přistání na přesnost se zapnutým motorem a směřením času. Od vzletu musíme za 3 minuty přesně ideálně zase dosednout na zem, takže uvidíme, jak se to vydaří. A samozřejmě přesně. Vláček popojíždí, za náma se to taky štosuje. To je brzo. Jo, tak to je brzo.
Já jsem si sem přivezl harmoniku. Hrál jsem na ní, než si ji přivlastnil jeden polský pilot, který na ní teďka hraje, tak se na to pojďte podívat. No nic přátelé, už máme po půlnoci, já jdu spát. Kromě těch navigaček, všechno co tady lítáme, tak je pro mě nový, jo. Ano, lítal jsem už přistání na přesnost, ale vždycky jenom v rámci navigačky a to co tady vlastně lítám, tak je pro mě úplná novinka. Takže se hodně učím, je to pro mě velmi přínosný a jsem za to hrozně rád. Takže se vidíme zase zítra. Máme tady další den, dneska je pátek, teďka je 11 hodin, začíná ekonomická disciplína a jedná se o termiku. My dostaneme omezené množství paliva, tentokrát dostaneme 9 kg benzínu a k tomu máme ještě 2 kg benzínu, který musíme vrátit. To je povinná rezerva, aby to bylo bezpečný. No a naším cílem bude těhle 9 kg využít co nejlépe, abychom co nejdéle vydrželi ve vzduchu. Budeme hledat stoupavý proudy, budeme se snažit držet na nějaký vlně u hor. Je to hodně taktická věc, záleží tam hodně na zkušenostech pilota, aby se rozhodl kam má letět a jak má letět. Po cestě ještě budeme moct najít pár fotek na jedné křivce. Takže uvidíme, jak to dopadne, já jsem to nikdy neletěl, takže jsem na to hodně zvědavý. Myslím, že to bylo na tím kanistrem. Jak co máme? Čas letu, to nevím. To tam psát nebudeme. Palivo tanková. Tak počkej, tak to je 9 kg. No nevadí, že to pak dole. My už jsme na termice a lítáme tady pod kumulama a hledáme stoupavý proudy, aby jsme se udrželi co nejdéle ve vzduchu a jakmile najdeme nějaký stoupák, tak si vypneme motor, aby jsme šetřili palivo, protože ho nemáme moc a potřebujeme, aby nám ještě vydrželo. Teď jsme na hranicích s Českem a Německem a hledáme tady stoupáky. Že na té německé straně je to lepší. Tak jsme to našli. Já se otáčím, protože to bylo za náma. No, to není velký, ale nějaká nulka by to mohla dát tady, no. No, pojď. A je to nadnáší hodně. No. Ty třáky jsou ještě v pohodě a zatím to tam pohne. Tak jo. Tak chlapem, no. Zatím mě to teda tady úplně nezdá, že by se to bylo nějaký spouky. Chvilku vydržím. Off radio, Sierra Sierra Alpha, gyro, after engine run-up, taxiing to holding point 220, right. No, už to teda jak spadá. Oscar Kilo Mike Charlie Mike, Most Radio, slyšíte mě? Most na přímo, dávejte. A máte prosím palivo, dáte mi za hotovost? Můžeme. Rozumím, takže já si poletím k vám pro Afgan. Díky.
Amos Radio, Oscar Kilo Uniform, Sierra 90 nad letištěm nad Tekem a bude to doprava okruh dráhy 02, je to bez motoru. Šetří. Termiku máme hotovou, nakonec jsme s těma 9 kilama paliva vydrželi asi 1 hodinu a 5 minut mimo kružnici, která se nakreslila okolo letiště. Našli jsme všech 5 fotek, z toho máme dalších 200 bodů, takže celkově docela dobrý. Teďka si jdeme dát zbylý 2 ze 3 přesnostních disciplín. Budou obě s vypnutým motorem, jedna standardní a druhá časová. Je to velká loterie přistávat na přesnost, protože jednou to prostě povíst může, jednou ne. A aby člověk měl ty maximální možný body, tak musí riskovat tu nulu. Což se bohužel včera stalo i nám. Chtěli jsme sednout do prvního bodovaného pásma, ale bohužel jsme se země dotkli asi metr před tímhle pruhem a máme tak nulu. Na konci letového dne, když všichni potřebují benzín. Most. Zítra nás čeká poslední etapa závodu, poletíme klasický navigační pohár Petra Tučka, který se ještě vztahuje právě do tohohle vícedenního MČR. Opět nás čeká konstrukce, ale snad nebude tak těžká jako ta, kterou jsme už letěli. Právě jsme se vrátili z poslední etapy MČR. Na trase byly 2 konstrukční ramena a zvládli jsme to celkem dobře. Já myslím, že nějaký body z toho budou a aspoň jenom v rámci toho Tučka bychom se mohli nějak umístit. Je tady taky plno lidí ze zahraničí, například tady ten Polák si letadlo takhle složí a odveze si ho po zemi. To je paráda, jak jsou ty letadla jednoduchý, tak se dají takhle rychle rozložit a složit a dají se převážet po zemi. Přiletěl jsem tohle speciální letadlo. Speciální v tom, že je dělaný na krátký vzlety a přistání, takzvaně stol letadlo. Má takhle velký kola, je hodně lehký, upravený tak, aby právě potřebovalo co nejmenší plochu pro vzlet či přistání. Se v něm sedí za sebou a páni piloti nám tady za chvilku udělají přednášku o tom, jak se s tím lítá a pak nám to v praxi ukážou. Takže pokud někdo z vás přemýšlí, hele, mám letadlo, umím to a chci lítat soutěžně, buď to musíte se prokázat, že jste už takovou soutěž absolvovali, anebo přiletíte za klukama a oni vás ověřou, jestli to zvládnete. Tak za chvilku vyhlášení, snad se umístíme aspoň na toho dnešního Tučka. Tak já už jsem zpátky doma a vy se určitě ptáte, jak to teda všechno dopadlo. Tak začnu tím navigačním pohárem Petra Tučka, který se letěl v sobotu. To je klasický seriál závodu, který lítáme celou sezónu a jedno kolo bylo právě tady v Mostě. Ty výsledky byly velmi těsný. Skončili jsme na 3. místě, ale zbýval nám pouhé 1 bod, aby jsme byli druzí. Měli jsme myslím 969 bodů a potřebovali jsme ještě 1 bodík, aby jsme byli druzí. Takže z Tučka bereme 3. místo z 8 posádek, což je dobrý výsledek.
A co se týče samostatného mistrovství, tam se sčítaly body za všechny ty etapy, které jsem vám natočil, a když se to všechno sečte, tak jsme skončili na 4. místě z 6 posádek v naší kategorii. Na to, že jsem to letěl poprvé, tak si myslím, že to je parádní výsledek, takže já jsem spokojený. No a to je asi všechno. Takže já vám moc krát děkuju, že jste video dokoukali až sem do konce. Moc mi pomůže, pokud mě začnete odebírat, můžete mě i začít sledovat na Instagramu. Napište mi do komentářů, co bych měl do příště zlepšit, aby videa měly čím dál vyšší kvalitu. Tak jo, opatrujte se a já se na vás budu už brzy těšit u dalšího leteckého videa. Loučí se s vámi Michal Vokoun.